Když galaxii vládlo zlé Imperium. Tímhle to končí, Jedi. Spojilo několik hrdinů své síly. A pojď s námi. A zažehli jiskru rebelie. Všichni k zemi! Vstupujem do hyperprostoru! Která Imperium ohrozila. Přidejte se k povstání. Já myslel, že Imperium Jedi je vyhladilo. Všechny ne. Star Wars Povstalci. Nový seriál od neděle 5. října na Disney Channel.